Tak dobrý večer, já vás vítám na v pořadí 21. semináři Unie grafického designu. Jak dobře víte, tak dnešním tématem je design a právo. Ta přednáška má římskou číslici 2, protože jeden seminář se už uskutečnil, tenhle na něj bude velmi volně navazovat. Tenhle seminář je v jednom ohledu trochu netypický, jak jste si všimli už v pozvánce, tak bude zaznamenáván. Máme tady štáb, který provádí záznam audiovizuální a bude poskytnut na internetu široké veřejnosti. Unie grafického designu se rozhodla svoje semináře a přednášky šířit právě touto formou. Jsme ve fázi, kdy testujeme a ověřujeme. Ten minulý seminář byl již zaznamenáván, ale bylo to považováno za test. Zatím se nerozhodlo, jestli ho pustíme ven nebo ne. Každopádně už možná minulý seminář bude časem na internetu. Bude to vždycky chvíli trvat, takže je dobré na ty přednášky chodit a samozřejmě záznam je dobrá věc, je to jedna věc, ale účast na semináře je vždycky lepší, protože můžete třeba klást dotazy, které vás zajímaví, nebo po skončení semináře neformálně diskutovat s přednášejícími, s účastníky tady přímo na baru v Hubu. Tak já ještě bych chtěl říct, že dneska moderuju tenhle seminář výjimečně já, moje jméno je Jan Tipman, zastupuju Filipa Blaška, který semináře obvykle moderuje, ten se vám všem omlouvá, nemůže tady s námi být, protože je toho času v Tokiu. Nebudu už dál napínat a předám slovo magistru Robertu Novotnému. Prosím, uvítejte ho. Tak ještě jednou dobrý večer, nebo dobrý den, těžko říct. Já bych teda, jak pan Tipman již předeslal, se měl dneska věnovat velice volně tématu design a právo. Je to navazující přednáška, my už jsme na toto téma jednu přednášku měli. V podstatě mým úkolem v této přednášce bylo, ať už členům Unie grafického designu nebo i veškerým zájemcům, ale třeba i studentům nebo lidem, kteří se prostě o tuto problematiku zajímají, přiblížit zejména jejich práva, které se mohou domáhat při tvorbě autorských děl. Tady nade mnou již vidíte, řekněme, nástřel první části mé přednášky. Já bych se tam pozastavil u některých teoretických základů, které je potřeba mít na paměti, pokud hodlám být tvořivě činný. Ta první část, nebo ten můj první slide se věnuje právu duševního vlastnictví zcela obecně. Abychom tuto kategorii dokázali vymezit, tak si nejprve musíme říct, co to vůbec to duševní vlastnictví je. Troufl by si někdo odhadnout, jak by se takové duševní vlastnictví mělo definovat? A čím by se mělo definovat? Tak, nalézáme tam vlastně dvě slova, které zcela vystihují tento pojem. To je duševní a vlastnictví. Vlastnictví, jak jistě víte, je jeden ze základních právních institutů. Je to základní soukromé právo. Vymezují ho nejrůznější dokumenty, prakticky té nejvyšší právní síly od mezinárodních smluv, již deklarace lidských práv hovoří o vlastnictví. Proč jsme zrovna nehmotným statkům, což je duševní vlastnictví, řekli, že je můžeme vlastnit? Je to zejména z důvodu toho klíčového ekonomického využití. Znamená to toliko, že nejenom ta investice toho autora je vysoká, jakkoliv on za to nemusí nutně nic chtít, ale jistě ho to stálo spoustu času, vkládá do toho, pokud to tak mohu říci, sebe sama, takže ten ekonomický rozměr je z jeho strany veliký. Ale samozřejmě i z hlediska toho objednatele může být ta ekonomická investice veliká. Proto se vlastně použil pojem vlastnictví a
proto o něm i hovoříme, ač se teda jedná o nehmotný statek. Tak, já se ještě podívám. Možná bych měl ještě, pokud jsme u tohoto slajdu, zdůraznit, že klíčové pro to, abychom vůbec mohli poměřovat, zda se jedná o duševní vlastnictví, je to, že toto duševní vlastnictví bude nějakým způsobem vyjádřeno. Jistě myšlenka sama o sobě je pěkná, ale pokud ji jiné osoby, je potřeba ho vždycky vymezovat vůči jiným osobám, nejsou schopni jakkoliv vnímat, nejsou schopni ho jakkoliv docenit, je to pouze myšlenka a nemohu tomu říkat, že je to duševní vlastnictví. Tak, tady možná jsou takové další dva body, jednak ta míra investice a to rozsáhlé využití, které už jsem říkal, to je ten ekonomický rozměr. A míra investice je samozřejmě od toho autora. Ten rozsah toho využití je také důležitý. Často prvky duševního vlastnictví mají velice široké využití. Ostatně duševní vlastnictví může být nějaký nápad, může to být průmyslový design, ale může to být i něco pouze vizuálně seznatelného. To vymezení práva, já jsem tady již trošku nakousl, že ho vymezujeme tak, že je seznatelné, to znamená vymezujeme ho vůči jiným osobám. Protože duševní vlastnictví, jak jsem řekl, právní systém dává velký důraz na jeho ochranu. Napadly mě tady v podstatě dva způsoby, jak bych mohl to svoje právo vymezovat, jak bych ho mohl vynucovat. Jistě každého napadne své pomocí. No, jestli bych se chtěl domáhat své pomocí svého autorského práva nebo svého práva k nějakému duševnímu statku, to bych asi nechtěl. Ale víme, že je to velice široká kategorie práva. To znamená, stát jako takový, nebo i společenství států, řeklo, že této kategorii vlastnictví přisoudí nějakou velkou ochranu. Skrze nejrůznější organizace, nemusí to být tedy jenom stát, ale jmenoval jsem i nadnárodní organizace. Tak. Já jsem tady na tom třetím slajdu potom sepsal vlastně čtyři kategorie duševního vlastnictví, o kterých právní systém hovoří. Nevím, jestli jsem v tomto případě byl zcela vyčerpávající, ale doufám, že tomu tak je. Tvůrčí práva průmyslového vlastnictví, pod tím si představme například patentové právo. Pod těmi tvůrčími právy, řekněme jinými než průmyslovými, tam si představme to, o čem bychom se dnes asi měli bavit zejména, to znamená nějaká ta autorská díla. Ta netvůrčí obchodní práva průmyslového vlastnictví jsou potom práva na nějaké označení. Jakkoliv tohle už je kategorie trochu problematická, protože všichni víme, že existuje-li dneska u obchodních společností nějaké označení, tak je často spojováno již s nějakým autorským dílem. Mám tím na mysli třeba nějaké logo, takže to už je taková kategorie, která je víceméně někde na hranici. No a ta netvůrčí obchodní práva jsou potom nejrůznější, my to většinou nazýváme nějaké zpravodajské licence, to znamená, je to duševní vlastnictví, kterému ale v zásadě právo nepřikládá takovou míru ochrany jako těm ostatním kategoriím. Tak, tady jsem jenom vypočítal nějaké prameny práva, kde bychom v podstatě mohli najít jednak ty základy ochrany duševního vlastnictví a já už trošku budu inklinovat k tomu, že budu říkat k autorskému právu, protože ty patentové záležitosti a ochranné známky jsou jaksi kategorie, kterou bychom tady mohli rozebírat velice dlouho,
a upřímně nejsem odborníkem na řízení před úřadem pro průmyslové vlastnictví, takže to bych i možná fušoval do řemesla trochu někomu jinému, takže já už si to postupně těmi dalšími slajdy budu čím dál tím více omezovat a v podstatě se dostanu až na tu úpravu, která vás asi bude zajímat nejvíce, a to je ta soukromoprávní úprava spočívající zejména v autorském zákoníku. Jakkoliv je to asi, nedá se říct, že je to jenom ten autorský zákoník. Takže zde tedy vidíte jakýsi výčet. Možná bychom měli říct, že z té mezinárodní ochrany jsou opravdu nejdůležitější ta Světová organizace duševního vlastnictví, WIPO, která se ale zejména tedy, pokud by někdo chtěl využít její ochrany, tak se dostane zejména k zápisům ochranných známek. Takže tam u té mezinárodní ochrany asi autorskoprávně nebudeme tolik řešit. Tak, já si myslím, že jako poslední bod tam mám ty zákony, o kterých bychom se tedy odrazili. Mám tam napsáno, že úpravu najdeme zejména v autorském zákoníku, to protože zde tedy najdeme úpravu toho, co to je autorské dílo. Nedá se říct, že bychom veškerou právní úpravu měli hledat jenom v autorském zákoníku. Všichni jistě víte, že většina autorských díl vzniká dle smlouvy o dílo. Jejíž úpravu najdeme ať už v občanském nebo obchodním zákoníku, takže proto tam jsou vyjmenovány ještě ty další zákony. Ještě jsem tam na konci měl trestní zákoník, to pro ty případy, kdy dochází k porušování autorských práv, protože takové zásahy jsou trestným činem a trestní zákoník tedy vymezuje, co naplňuje skutkovou podstatu zásahu do autorského práva. Tak, jako první bod tam máme předmět autorského zákona, no to jsem v podstatě řekl, on jednak tedy vymezuje to, co toto autorské dílo je, vymezuje obsah autorských práv, vymezuje i jeden zvláštní smluvní typ, to je takzvaná licenční smlouva. Navážu na tu moji předchozí úvahu, že smlouva o dílo v zásadě není upravována autorským zákonem, její úpravu najdeme v občanském zákoníku nebo v obchodním zákoníku, to podle toho, o jaký vztah jde. Autorský zákoník pak definuje ochranu autorského práva, a to tu soukromoprávní, ta trestně právně, jak jsem před chvíli říkal, obsažena v trestním zákoníku, a v zásadě tam hrozí jenom nějaké tresty vůči jednotlivé fyzické osobě, nyní nově tedy vůči i právnické osobě. Nicméně ochrana autorského práva podle autorského zákoníku v sobě obsahuje případně i nějaká finanční zadosti učinění, zdržovací práva a tak dále. V neposlední řadě pak autorský zákon obsahuje i oblíbené téma kolektivní správy autorských práv. Tak možná se v tuto chvíli zastavme u velice širokého pojmu, co to je autorské dílo. Často, a my jsme na to, myslím, tady i s někým v publiku narazili na úvahu, jestli autorské dílo musí být vždy dílem uměleckým. Autorské dílo nemusí být uměleckým dílem, protože všichni jistě cítíte už jenom z těch sousloví, že jde o různé kategorie. Umění bude vždy autorským dílem a autorské dílo nemusí být vždy umění. Jde o to, že autorské dílo, ať už jakékoliv, může být literární, může být obrazové, může být zvukové, je v podstatě pouze jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora, a tady je ta druhá část potom, který je objektivně vnímatelný. Toto stačí k tomu, aby to bylo dílo autorské, kterému autorský zákoník skrze orgány státu přisuzuje určitou míru ochrany. Kdy nám právo autorské vzniká? No, z té definice samotné už bylo cítit i to, nebo byl cítit ten moment, kdy
ta ochrana autorského práva nebo to autorské právo jako takové, to znamená, kdy se té ochrany lze domáhat, kdy je ten moment, kdy vzniká. To je ten moment, kdy je to dílo smysly seznatelné. Takže v tuto chvíli vzniká. Daleko problematičtější moment je, kdy autorské právo zaniká. No, zábavně se říká vždycky nikdy. Autorské právo určitě nezaniká tím, že ten objekt, který je předmětem toho autorského práva, byl zničen. Musíme si uvědomit, že šlo o ten nápad. Takže samotným zničením ne. Autorské právo určitě nezaniká ani tím, že tu jednu věc, třeba tu skleničku, někomu dám. Tím taky ne. Ta práva toho autora jsou pořád zachována. Takže můžete chtít uvažovat, v komentářích je o tom napsáno řada stran o tom, kdyby mohlo autorské právo zanikat, ale já bych si myslel, že prakticky nikdy. Samozřejmě výjima tedy smrti autora, tam bychom asi viděli, že by ta ochrana autorského práva asi neměla dalece smysl. Tak. Tohle to už je jaksi slide, který se zabývá tím, čeho se můžeme domáhat v případě ochrany autorského práva. V zásadě se jedná o dvě kategorie práv. Jedná se o osobnostní práva a jedná se o majetková práva. Jistě ta klíčová kategorie tady je to, že autor se může domáhat toho svého určení, toho svého autorství. Jistě pokud je někde vystaven obraz malíře, je to jaksi nějaká anonymní záležitost, tak vždycky se lze domáhat toho, že já jsem ten autor a chci, aby to moje autorství bylo určeno. Toto samo o sobě často nemusí být spojeno s tím, že z toho ten autor chce nějaký ekonomický prospěch. Jde mu o to, že to jde o nějakou jeho životní investici. Je řada autorů, kteří vytvořili jenom jedno dílo za svůj život a jistě by toto právo považovali za víceméně klíčové. Tak. To, co tam vidíme potom dále, jsou už ta navazující práva, kterých se lze domáhat. To znamená, pokud půjdeme vždycky k soudu, tak jako prvního bodu se budeme domáhat určení toho svého autorství. Poměrně složité dokazování, ale je to jaksi klíčové, bez toho se těch dalších práv jistě nemůžeme domáhat. Mám-li odstraňovat nějaké následky, nebo mám-li se domáhat toho, že někdo ohrožuje mé autorské právo, je klíčové, že musím určit nejprve, že já jsem ten autor. To znamená, já tady trošku jakoby skočím to do toho, kde se cítím jako doma. To jsou ty sporné záležitosti. To znamená, když vznikne nějaký spor, který samozřejmě v dnešní době má zejména nějaké ekonomické výsledky, tak přesto přeze všechno je potřeba jako první krok určit autorství. Jako druhý krok potom přichází to, jaký to má ekonomický rozměr, kde došlo k těm zásahům do toho práva a čeho chci, aby se ten konkrétní narušovatel toho práva měl zdržovat. Jak si tam vidíme potom ten poslední bod, jsou nějaké ty ekonomické nároky. Tak já tady asi nebudu příliš rozebírat, ale přesto tady ten slide z hlediska korektnosti mám, protože ta část v autorském zákoníku je. To je hromadná správa práv. Všichni známe nějaké osy, díly a tak dále. To jsou různí správci, hromadní správci autorských práv. Jejich úkolem v zásadě má být to, šetřit jednomu konkrétnímu autorovi jeho náklady při tom, když chce, aby jeho autorská práva byla řádně hájena, aby byly řádně vybírány jeho licenční poplatky. To je v podstatě jediný důvod, nebo asi opravdu jediný důvod, proč se úpravou tady tohohle z toho institutu zabývat.
Vznikly z toho poměrně s ohledem teda na vlastně jakoby na historickou úpravu autorského práva v České republice, z toho vznikly poměrně silné organizace, protože licenční smlouvy se tady po dlouhou dobu nějakým způsobem neřešily. To znamená, že ta hromadná správa práv byl v podstatě ten jediný klíč, jak se dalo zamezit tomu, aby s uzákoněním nového autorského zákoníku, řekněme toho moderního chápání autorského práva, zejména těch licenčních smluv k různým užitím, tak aby se prostě nerozpoutala velká lavina různých žalob, protože opravdu v tomto případě jde o to, že ti výkonní umělci, ale i ti autoři třeba těch textů, písní a tak dále, chtějí dostat ty licenční poplatky, které jim přináleží. Tady teda trochu písmenkové polévky. O některých jsem ani já v životě neslyšel, takže jsou to poměrně nenápadné organizace, které někde vybírají licenční poplatky. Zejména se tyhle ty organizace orientují na to, že vybírají z nějakých hromadných ubytovacích zařízení, to znamená z hotelů, z různých veřejných produkcí, děl a tak dále. Takže tam se jakoby realizuje ta hromadná správa, protože samozřejmě žádný autor ani výkonný umělec není schopen postihnout to, kde se konkrétní písnička, konkrétní film a já nevím, jaká jiná díla by ještě mohla být tímhletím dostižena, prostě kde byla reprodukována, kde by tedy mu náležela odměna za to užití. Tak. Já, jak jsem předeslal, je to již druhý seminář a měl by být zejména praktický. Nerad bych tady povídal jenom já a na konci určitě dám pokud možno co nejvíc prostoru vám, abyste se ptali, nějaké dotazy tady určitě už mám, takže na ty odpovím v závěru. Takže ta praktická část je v zásadě o tom, jak si počínat, když jsem takový běžný tvůrce nějakých autorských děl, jak nejlépe se vyvarovat všem problematickým pasážím, jakkoliv ode mě to teď bude znít jako vymýšlení té ideální cesty a já jsem si zcela vědom toho, že to takový ideální průběh vždy nemá. Je jasné, že v době mobilních telefonů, e-mailové komunikace a i v té době hektické si sednout se svým obchodním partnerem ke stolu a snažit se sepisovat nějakou velice složitou smlouvu o dílo není vždycky na místě. Ono už by taky v té chvíli, kdy ta smlouva o dílo byla napsána, mohlo být pozdě na tvorbu toho díla. Takže tady na tom prvním slajdu mám napsáno to, čeho by si takový tvůrce měl být vědom vzhledem ke svému dílu. To znamená, dílo, pokud tedy jednám se svým obchodním partnerem, musím mít zcela jasno v tom, co to je. To znamená přesný rozsah toho, co to je. Musím si uvědomovat všechny roviny zvláštní povahy té ochrany. To znamená podívat se do autorského zákona, podívat se, jaké možnosti ochrany mě jako autorovi dává a ty, které mi říká, že si mám s tou protistranou upravit, tak si opravdu ji upravit. A nebo počítat s tím, že to, co je napsáno v autorském zákoníku, platí. Jo. Často už dneska ty hranice pomalu padají a tak dále. Může se stát, že někdo bude tvořit prostě do zahraničí, takže si být vědom, že existuje nějaká mezinárodní ochrana. Být si vědom toho, že když to dílo bude užíváno někde v zahraničí, tak se podívat i do té úpravy. Jo. A základ hledat teda, pokud jsme v právu České republiky, tak v občanském a v obchodním právu, protože jenom to nám řekne, co v takové smlouvě o dílo musí být upraveno. Tak, řekli jsme si, že základem toho právního stavu bude nějaká smlouva. No, tak většina z nás si představí smlouvu jako jeden dokument u autorských děl, nějaký velice rozsáhlý. Já často říkám, že to tak nemusí být. Důležité je, aby se
ten projev vůle toho objednatele a ten souhlas toho zhotovitele vždycky potkali. To znamená, když vás osloví objednatel a řekne, že by od vás chtěl, teď tam v několika bodech řekne, co by chtěl, vy k tomu, pokud s tím naprosto souhlasíte, že to takhle jste schopni provést a takhle by to mělo být, tak tomu dopište sumy a řekněte ano, takhle to bude. A řekněte jenom, kdy to bude. Ten problém nám často vystává tady v tomto momentě, že existuje zhruba 10 výměn tam a zpátky, přičemž každé té výměně je něco drobně jinak. Je tam jinak plnění, to znamená rozsah toho díla, co všechno má být zahrnuto. Bývají tam odlišné ty licence, to znamená, jakým způsobem se má použít. Často tam bývaly ale jinak i ty ceny. A někdy i dochází k tolika změnám, že nakonec je sporné i to datum toho předání. To může být docela takový kámen úrazu, protože pokud není dohodnuto datum předání, tak platí, že se předává dílo na výzvu, to znamená bič na tvůrce. Pokud není datum předání upraveno, tak objednatel vyzve a vy máte předat. Takže na to možná dávat pozor. Tak. Tady mám takové možná trochu úsměvné, kdo s kým. No, tak dokážu si představit, že podnikají fyzické osoby, tvoří fyzické osoby, nepodnikatele, tvoří různé obchodní společnosti, u objednatelů je to nějak podobně, takže bychom si zejména na začátku toho našeho smluvního ujednání měli být jistí, kdo ty smluvní strany jsou. Často prostě dochází k přechodům podniku, dochází k přeměně třeba fyzické osoby podnikatele na SRO, která se může v zásadě stejně jmenovat. Nikdy není vyloučeno, že to bude jméno, příjmení, částka SRO. Může docházet k vzniku různých sdružení, to znamená, pokud je podle občanského práva založeno sdružení, bude jménem toho sdružení jeden člen sdružení, protože takové sdružení nemá subjektivitu. To znamená, i tady, ač to může vypadat velice úsměvně, a vy mi řeknete, no ale já přeci vždycky vím, s kým jednám, tak je potřeba dávat pozor a vždycky si tam doplnit a mít na paměti. Fyzická osoba je identifikovaná jménem, příjmením, datem narození a trvalým bydlištěm. Právnická osoba pak svojí obchodní firmou, identifikačním číslem a místem sídla. A tyhle věci by tam vždycky měly být. A u té právnické osoby bych si měl být jistý tím, zda jedna oprávněná osoba, to znamená, zda je to třeba jednatel, nebo zda je to zaměstnanec, který má potřebná pověření k tomu, aby se mnou takovou smlouvu mohl sepsat. Může to být ale i nějaký zástupce, pak by měl mít zase plnou moc, která ho opravňuje k tomu, aby se mnou podepsal smlouvu. Tak, ten další bod je potom předmět smlouvy. No, u toho předmětu smlouvy já vím, že to je vždycky složité a často se setkávám s tím, že za mnou lidé chodí a říkají, no jo, ale ten předmět smlouvy, to my na začátku nejsme schopni říct. No, dá se to i nějak obejít a dá se vyvarovat těm chybám. Zkusme ten předmět smlouvy zachytit klidně i nějakým obecnějším a dospod napišme a všechno, co není v tom předmětu smlouvu zachyceno a co není upraveno, zrovna v tomto smluvním ujednání, tak se řídí cenami obvyklými. Je to aspoň něco. Lépe, než když tam není napsáno k nějakým částem vůbec nic, protože pak se velice těžko dostává k tomu, jak půjdete za tou proti tomu říkáte, no ale já jsem na to vynaložil tolik a tolik hodin a už jsme u nějaké sporné otázky. Takže lépe, když toho tam bude napsáno více a vy potom řeknete, tak dobrý, tohle to jsme vůbec nedělali a to tam, to jakoby předmětem toho díla není, takováhle část, než aby tam něco chybělo, což nakonec může vyvolat nějaký spor a vy třeba nedostanete za svoji tvůrčí práci vůbec žádnou odměnu. Což jako mám tu zkušenost, že zatvrzelost objednatelů je většinou taková, že když se jim něco nelíbí, tak už se jim to nelíbí potom celé. Jo, takže to je tak, no.
jakoby ty větší nadpisy jsou v podstatě podstatné náležitosti smlouvy o dílo. To znamená, to jsou věci, které bychom v té smlouvě, v tom smluvním ujednání opravdu nepředstavujeme si to jako ten jeden napsaný dokument, ale dneska to může být e-mail, na který přišlo od druhé strany OK. A dokážu si představit, že tohle je naprosto relevantní smlouva, pokud bude mít všechny tyto obsahové náležitosti. Tak to je jenom taková poznámka možná. Ten klíčový údaj je rovněž cena. Já jsem tady od spousty členů Unie grafického designu slyšel, že už jakoby existují nějaké ceníky, že si tvoří pro sebe nějaké ceníky. To není možná vůbec špatný nápad. Je potom zcela jasné, kolik ty jednotlivé úkony, kolik ty jednotlivé práce, protože jsou jistě nějakým způsobem vzorové, kolik stojí. A v podstatě se tím vylučuje nějaký spor nad tím, kolik jaký úkon mohl stát, pokud jsem na to třeba v té své nabídce nebo v tom svém smluvním ujednání zapomněl. Takže to je možná dobrý nápad to dělat. Jinak vždycky platí všechny prvky té své práce, včetně případného licenčního poplatku, napsat, pak udělat podtrženo, sečteno celkem, budu chtít to takovou a takovou částku. Poslední odrážku, kterou tam mám, je ten termín dodání. To není podstatnou náležitostí, to znamená, smlouva bude platná, účinná i bez toho. Je samozřejmě ale dobré mít na paměti, že ve chvíli, kdy to tam není, tak musím opravdu plnit na výzvu toho objednatele. Tady potom na tom následujícím slajdu mám takový možná ten klasický, nebo ten nadpis říká takový ten klasický způsob toho, jak dneska ty smlouvy asi budou vznikat. Oni budou vznikat tím, že objednatel poptá nějakou práci, nějakou tvorbu díla. Vy na to napíšete nabídku a ta nabídka je následně akceptována. Tady, a to už jsem říkal a sám sebe jsem trochu předběhl, je naprosto klíčové to, aby se tam ta nabídka s tou poptávkou tak říkajíc potkala. To znamená, aby ta akceptace znamenalo to, že ať už kterákoliv z těch stran, která má tak říkajíc to poslední slovo, souhlasí s tím, co napsala ta druhá strana. Pokud tam bude nějaká výhrada, to znamená zase nějaká změna, není to možno považovat za akceptaci a k té vzniku té smlouvy nedošlo. Je potřeba si vždycky odsouhlasit to konečné znění. Zase zdůrazňuji to a možná se tomu trochu smějete a říkáte, že takové situace se přece nemůžou stát. Obě strany máme jasno v tom, co je předmětem toho díla a co má být zaplaceno, ale praxe říká, že tomu tak spíš není a že při řadě výměny, zejména třeba těch e-mailů, bývá ten rozsah toho díla a i ta odměna za něho sporná. No, tam potom ty další dvě odrážky potom říkají, na co si dát při tvorbě nabídky pozor. Mělo by to být vždy nějakým způsobem co nejsrozumitelnější. To znamená, měly by tam být rozepsány co nejdokonaleji jednotlivé služby a jim přiřazeny ceny. V těch nabídkách pak může být obsažen odkaz na všeobecné obchodní podmínky. Já se tady pozastavím u toho, co to ty všeobecné obchodní podmínky jsou a proč jich třeba využívat. Všeobecné obchodní podmínky v sobě zahrnují veškerá smluvní ujednání, která já si tady vypůjčím trošku ten matematický pojem. Oni budou obsahovat veškerá ujednání, která je ve vzájemném vztahu objednatel-zhotovitel, možno tak říkajíc vytknout před závorku. To znamená to, co vždy mezi vámi jako zhotovitelem a mezi vašimi objednateli bude vždy stejné a vy byste chtěli, aby to bylo stejné, tak je možno napsat do obchodních podmínek. Ty obchodní podmínky můžou být jeden list papíru, na kterém bude napsáno 10-20 smluvních ujednání, která prostě platí vždy.
dejte je té protistraně, dejte je na vědomí. Samozřejmě ideální případ, dejte je podepsat. A v tu chvíli je tu již docela rozumný a silný právní základ toho, jak ten vztah může vypadat. Ve všeobecných obchodních podmínkách se obvykle upravují věci, co se týče způsobu placení, co se týče způsobu předání díla. Takové ty věci, co vás asi v první chvíli při tvorbě nabídky nenapadnou, ale vždycky jsou součástí smlouvy, protože je potřeba si říct, že faktura bude vystavena tehdy a tehdy a že bude splatná do 14 dnů, aby to tak jako nebylo takto překvapení na tu druhou stranu. Tak, já jsem se předběh, to je hrozný. Tak, tady teda způsob dodání, způsob placení jsem říkal, měl by tam být i nějaký ten reklamační postup, to znamená říci si zejména u těch tisků a tak dále, tak tam je důležité říci si, ve kterých chvílích má ten objednatel prohlédnout dodané dílo a dokdy může uplatnit ty závady a jak by se k tomu měl chovat, k tomu obdrženému výtvoru a tak dále. No, poslední dva bodíky, nějaká ochrana proti neplatičům a případná nějaká rozhodčí doložka. No a problematika rozhodčí doložky je poslední dobou taková docela medializovaná, tak to vám možná ani nebudu říkat, že byste ji měli využívat a že to může být někdy výhodné. Ochranou proti neplatičům můžou být různé výhrady vlastnictví, mohou být různá zástavní práva, mohou být třeba u nějakých větších děl, kde budou ty odměny nezadbelnatelné, tak to mohou být nějaké bankovní záruky, mohou to být nějaké úschovy financí a tak dále. To je dobré mít na paměti. Možná v poslední době jako ochrana proti neplatičům je takzvaná mediační doložka, což je nový institut, který české právo zná teprve od minulého roku, ale je to velice v přípravě a tvoří se nějaký seznam mediátorů, což by měly být osoby, které jsou schopni mimosoudně urovnávat spory. Takže možná do budoucna během tohoto roku už by ke tvorbě tohoto seznamu ve spolupráci s Českou advokátní komorou mělo dojít, takže do budoucna možná způsob, jak se vyvarovat nějakým sporům, pokusit se o mediaci, jde v zásadě o to dostat obě ty strany k jednomu stolu a pobavit se o tom, co je na našem smluvním vztahu sporné, jak jsme schopni nebo nejsme schopni ho vyřešit. V podstatě s velice malými náklady, protože všichni víme, že soudní pře bývají jednak časově a jednak finančně velice náročné. Tak, já se tady možná ještě zastavím u licenčního ujednání. Já jsem to nazval schválně licenčním ujednáním, protože jaksi není ze zákona nutné, aby licenční smlouva byla smlouvou samotnou o sobě, ale stačí, aby ve smlouvě o dílo byla obsažena licenční doložka. Někdy může být obsažena rovněž v těch obchodních podmínkách, to zejména pokud se jedná o výhradní licenci na území České republiky, která je poskytována ke všem dílům, která jsou vytvořena, tak tam je možná velice vhodné tohle jakoby vtělit do obchodních podmínek. Tady je důležité upozornit na to, co má být rozsahem licence a to je v podstatě i jakoby klíčové pro to, aby licenční ujednání vůbec bylo platné. To znamená, kdy vzniká licence, jaký je její časový rozsah, nebránil bych se i nějakým doživotním užitím a co za to. S tím, že ta úplata za to licenční ujednání, pokud by se psala licenční smlouva sama o sobě, měla by tam být vyjádřena v nějaké cifře. Pokud by to licenční ujednání bylo obsahem nějaké smlouvy o dílo, tam bych úplně netrval na tom, že tady bude samostatná úplata, ale ona může být zahrnuta v nějaké celkové částce.
Vlastně tam mám napsanou tu ochranu proti neplatičům a nějakou rozhodčí doložku, zase možnosti, které je třeba nebo které je možné zvažovat, pokud píšu jednak nebo zejména tu samostatnou licenční smlouvu. Tak, klíčové pro zhotovení díla a respektive pro nárok tvůrce díla na odměnu je moment předání, proto tomu věnuji možná i samostatný slide. Je potřeba si uvědomit, a ono to má také dopady samozřejmě na různá reklamační řízení, pokud to tak mohu nazvat, jakkoliv obchodní zákoník tuhle kategorii moc neobsahuje, ale řekněme na nějaký proces vytýkání vad toho dodaného díla. Tak na tento na tyto nároky má vliv ten moment předání. Já jsem vždycky za to a velice upozorňuji na to, že by to předání mělo být jistě nějakým dokumentem zachyceno. Já bych možná ani netrval na tom, že to musí být samostatný dokument, který se bude jmenovat předávací protokol, i když to je samozřejmě jako zase ten ideální stav. Často se tomu říká dodací list, ale v podstatě by i docela stačilo, že na té faktuře ke tvorbě toho konkrétního díla bude napsáno předáno dne a potvrzení té druhé strany. Je to klíčové, protože když není dílo předáno, těžko se pak domáhat nějakých nároků, které vyplývají z té smlouvy o dílo. A zase dostáváme se do sporných kategorií a dostáváme se k tomu, že nemůžu chtít odměnu za dílo a budu muset chtít cenu obvyklou, protože dílo nebylo předáno, ale bylo vytvořeno. Budu muset zkoumat to, zda ten objednatel z toho mohl mít nějaký ekonomický užitek nebo nemohl. Lépe tomu předejít a říct si tak dobře, tady ti předávám to hmotné vyjádření toho díla, třeba nějaký ten výtisk, který představuje to mé dílo, a tady mi potvrď, že jsem ti ho dnes řádně předal. Tak, já jsem ještě dostal na závěr za úkol se tady zastavit u dvou zvláštních kategorií a já se tím možná i otevřu zvláštní kategorii díla. Já se tím otevřu i cestu k těm dotazům, které jsem dostal předem. To jsou tedy dílo na objednávku a zaměstnanecké dílo. Tak nejprve k tomu dílu na objednávku. Dílo na objednávku je kategorie záměrně upravená autorským zákonem proto, že to je kategorie, která umožňuje jaksi v té smlouvě o dílo neupravit obsah licence, pokud jsem jako tvůrce srozuměn s tím, že bude užito k účelu, který mi ten objednatel sdělil. Jak si jeho zásadní a základní zvláštnost, je jich tam samozřejmě celá řada, ale myslím si, že tato je klíčová, je potřeba jí mít na vědomí. Na druhou stranu ten objednatel zase si musí být vědom, že pokud si k nějakému účelu to dílo objednal, tak mu toto ustanovení říká, že to může použít jenom k tomuto účelu a ne k žádnému jinému. To znamená se na druhou stranu, pokud chce používat dílo i k jiným účelům, měl by si to v licenční smlouvě upravit. Tak, ta druhá, řekněme poněkud odlišná kategorie autorského díla je zaměstnanecké dílo. Velice běžná kategorie, která v podstatě říká to, že jestliže je tvůrce nějakého díla zaměstnancem, náleží mu pouze osobnostní práva a nikoliv ta majetková. Ten pojem toho zaměstnaneckého díla nebo ten název je možná trochu zavádějící, protože
za zaměstnance se v tomto chápání považují i takzvané osoby jednající ve shodě podle paragrafu 66 obchodního zákoníku, což jsou v podstatě společníci, jednatelé, společníci veřejné obchodní společnosti a tak dále. To znamená veškeré subjekty jednající ve shodě, které tvoří pro právnickou osobu nějaká díla, tak se považují za zaměstnanecká díla a tím pádem ti tvůrci mají pouze ta osobnostní práva, což je zejména právo na určení autorství, ale nemají ta majetková práva, to znamená nemohou chtít třeba tu odměnu, nemohou chtít licenci, nemohou chtít přiměřené zadostiučinění. Tak to jsou možná takové ty nejdůležitější poznámky k těmto dvěma kategoriím děl. Tak. A dáme si rozstřel dotazů a pak dám prostor k volné zábavě. A tak já jsem tady, a autoři se určitě poznají. Tak je možné, aby pro firmu vytvářel autorská díla grafik na živnostenský list? Když jsem do této místnosti vstoupil, tak mě členové Unie grafického designu oslovili s tím, co dělat s takzvaným Schwarz systémem, protože to je přesně to, na co se mě bod číslo 1 ptá. No, já si myslím, že to možné je, ale co to bude znamenat? Je tvorba na živnostenský list, v sobě má v podstatě zabudovanou už předem jednu, když teda odhlednu od toho Schwarz systému, kterýmu se můžu taky ještě třeba dostat, ale já se nejdříve pozastavím nad těmi, na to, jak to bude tady v tomto případě autorskoprávně. To má v sobě zabudovánu jeden poměrně zásadní problém, protože autorské dílo, v tomto případě je-li to grafik, tak nepředpokládám, že by to byly počítačové programy nebo databáze. Jestli je tu tazatel, tak mě opraví, jsou to počítačové programy nebo databáze? Nejsou. Takže pokud to nejsou počítačové programy nebo databáze, tak na to není možné vztahnout tu úpravu toho zaměstnaneckého díla, protože v případě počítačových programů a databází by to šlo. A v podstatě by nám tady vznikla nějaká obchodní smlouva mezi teda tím a vznikl by nám tady jakoby ještě jeden stupeň vztahu objednatel-zhotovitel. A museli by si mezi sebou prakticky to všechno, o čem jsem povídal, taky nějakým způsobem domluvit. Jo? Pokud teda to nejsou schopni zvládnout, takže si podají ruku a řeknou si, že to jako nějak vyřídí. Jo? Ale pokud by to mělo být právně opravdu čisté, tak je potřeba všechny ty kategorie si domluvit, plus ta osobnostní složka, to znamená to autorství jako takové, zůstane tomu člověku, který to vytvořil takzvaně na živnostenský list. No, to znamená, měl bych respektovat jeho autorské právo. To osobnostní, tak. Měl bych ho uvádět tedy jako autora. To je všechno, co pro něho v tu chvíli jsem jakoby povinen udělat. Jo, všechno ostatní se přenést dá nějakým způsobem. Bude to asi ne úplně jednoduchá smlouva, ale všechno ostatní se přenést dá na toho objednatele, ve skutečnosti ale vůči koncovému zákazníkovi zhotovitele. Že? Chápu-li to správně? Jo. takže to určitě jde. No, mám říkat něco k tomu Schwarz systému? Jo. Dobře. Protože tahleten dotaz přesně vypadá, že jde o takzvanou disimulaci zaměstnaneckého vztahu, po čemž teď velice, nebo teda já jsem to v těch zprávách nezachytil, ale bylo mi řečeno, že teď se velice křičí po tom, že úřady práce začnou kontrolovat to, jestli tedy zhotovitelé vybavení živnostenským listem a ve skutečnosti spolupracující pořád se stejným zadavatelem, tak jestli to náhodou není disimulace toho zaměstnaneckého vztahu. No tak já na to mám odpověď takovou šalamonskou veskrze právnickou. K tomu, aby to byl zaměstnanecký vztah, tak bych, protože si myslím, že rozsah práce bude dán, odměna za to bude taky dána, tak to by bylo podobné s tím zaměstnaneckým vztahem. Ale co s ním nebude podobné? Nebude tam stanoveno, kde je místo výkonu práce, a toho bych se vyvaroval,
a nebude tam stanovena pracovní doba, čemu bych se taky vyvaroval. No. A pokud tam tyhle ty dva prvky nejsou, tak podle mě nejsem schopen o tom vztahu říci, že by se byť i podobal zaměstnaneckému vztahu. Samozřejmě výklad konkrétního úřadu práce nejsem schopen nějak ani, a radši ho ani nechci jako nějak předjímat. Jistě dospět se dá ke všemu možnému, ale je potřeba se vyvarovat, aby tam tyhle ty dva prvky určitě nebyly, protože ty, když tam budou, tak pak to vypadá jako disimulace zaměstnaneckého vztahu a ve své podstatě tím krátím stát na nemocenském a sociálním pojištění. Tak. Nebo stačí to k tomu? Jo. Dobře. Tak, druhý dotaz. Tady autor vytvořil nějakou grafickou podobu obálky, poskytl nebo dal licenci k tomu, aby ta obálka byla tedy v té tištěné podobě distribuována. A ptá se v zásadě na to, zda když to teď bude jaksi reprodukováno nebo poskytováno v té elektronické podobě, tak zda je k tomu potřeba nějaké svolení. Tak z těch informací, co já tady vidím, tak se domnívám, že by k tomu svolení potřeba mělo být. Protože ta licence se dle mého názoru v tuto chvíli vztahuje pouze na tu tištěnou podobu, nikoliv na šíření v nějaké elektronické podobě. Takže normálně oslovit, chci nějaké jiné, lepší licenční ujednání a s tím vydavatelem se pokusit na tom domluvit. Otázka je, nakolik na to bude slyšet, to zase nevím. Tak, a ještě tady někde jsem dostal dotaz a ten jsem dostal hodně pozdě od pana Roberta Sikory, jestli by mi ho tady mohl na mě vysypat, je-li tu. Já jsem si ho nepřečet, nestihl jsem to už dneska, takže jestli mi ho povíte, tak já se na něho pokusím odpovědět. Já se omlouvám, že tak pozdě jsem ho poslal. Můj problém tkví v tom, že jsem neměl správnou smlouvu o dílo, jak jste tady nás poučil. Nebyla stanovena finální cena, byla jenom informace o hodinové sazbě. A nebyl stanovený termín jako dokončení díla. Dílo jsem dokončil, předal elektronicky a dílo bylo vytištěno a používáno 3 měsíce prostě na nějaký prodejně, kterou navštěvovali zákazníci. Peníze jsem nedostal zaplaceno pochopitelně, tak jak to bývá v pohádkách tohoto typu. A můj dotaz zní, jestli má smysl jakoby to hrotit s poukazem na nějaký soud o poškození mých autorských práv. Jako nesoudil bych se určitě o to, že tam prostě cena není a tak dále, že jo, stanovena, ale o ty moje autorské práva, které byly dotčeny tím používáním díla, jestli to má jako význam a je to jako použitelný v praxi. Děkuju. Tak možná nejprve k té první části. Pokud jste tomu objednateli sdělil svoji hodinovou sazbu a pak jste mu do toho vašeho vyúčtování napsal, že jste měl, já nevím, počet hodin 20 a vynásobil to tou hodinovou sazbou a vy máte za to, že jste se na té hodinové sazbě dohodli, tak byste podle mě tuto odměnu mohl chtít také. Jo, myslím si, že tady jste možná k té schodě dospěli ohledně té ceny. Ale jestli chcete, tak mi dejte konkrétně ty doklady a já se vám na to podívám velice konkrétně. Ale zcela obecně, pokud jste té protistraně tomu objednateli řekl, moje hodinová odměna je taková, a pak jste mu na konci, nebo třeba jste mu průběžně dával na vědomí, tak už to je tolik hodin a je to tolik hodin, pak jste na konci zhotovil vyúčtování, řekl jste, dobrý, celkem to bylo 20 hodin, krát ta hodinová sazba, kterou jsme se dohodli a to bych po vás chtěl, tak tady bych problém v odměně za to dílo neviděl. Tak. A to možná je i částečně odpověď na tu druhou část vaší otázky. Ve chvíli, kdy podle té
podle té smlouvy, kterou jste nějakým způsobem nadefinovali, bylo to dílo zhotoveno, bylo předáno nějakým způsobem, to znamená, máte to asi potvrzené od té druhé strany, že to, a tím, že to vlastně on to i použil, že? Takže tím pádem je to předání asi celkem bezpředmětné a je jasné, že k němu došlo, tak si myslím, že máte zejména teda nárok na, na odměnu za to dílo. Až ve chvíli, kdyby se dospělo k tomu, že ta smlouva o dílo nebyla zcela naplněná a že teda by ten, že by ten nárok na tu odměnu byl nějakým způsobem sporný, tak v tu chvíli bych se potom obracel k nějakému porušování toho práva. Ještě mě ale napadá, použil to on k tomu účelu, který jste se dohodli? Ano, bylo to použito k tomu účelu. Já jenom ještě znovu zopakuju, že jsem jakoby neměl s ním smlouvu uzavřenou, ale že byla jenom mailová objednávka. Jo, to by mi nevadilo tady tohleto. V podstatě jenom z té mailové komunikace muselo vyplynout to, že vy mu něco zhotovíte při hodinové odměně takové a takové. A pokud tedy z té komunikace vyplývá, že s tím obě strany jsou nějakým způsobem srozuměny a jak si ta komunikace pokračuje na to téma dále, tak pak bych neviděl problém v tom chtít zejména jakoby tu odměnu za to dílo jako takové. Jo, s těmi nároky za porušování už by to bylo podstatně složitější, protože tam bychom zase byli u toho zkoumání, jaký ekonomický prospěch, jaká je cena obvyklá a tak dále, tam by ten soudní spor byl asi o dost složitější. Tahle cesta bude jednodušší. Jo. Samozřejmě pokud ten rozsah té licence nějakým způsobem si jakoby rozšířil a použil to někde, kde jste s tím nepočítal, tak to by samozřejmě otvíralo cestu potom k těm nárokům. Okay. Děkuju. Tak. Žádné další dotazy připravené nemám, takže prosím. Počkejte na nějaký mikrofon. Tak. Já bych se chtěl zeptat, pokud já jako zaměstnanec nebo subdodavatel vytvořím dílo obchodní společnosti, tak jestli jsem správně pochopil, já na ní převedu vlastnická práva, ale autorská zůstávají mé. Tak, budeme muset rozlišit to, zda jste zaměstnanec nebo subdodavatel. Pokud jste zaměstnanec, tak je to ta kategorie toho zaměstnaneckého díla a v tomto případě vám z autorského práva, tak říkají, zůstává jenom to, ta holá osobnostní, to znamená pouze vaše autorství a veškerá majetková práva, protože se předpokládá, že zaměstnanec to vytváří na pracovišti a prostředky poskytnutými zaměstnavatelem, náleží tomu zaměstnavateli. Pokud jste ten subdodavatel, tak je to ta první otázka, na kterou jsem odpovídal. Jo? Subdodavatel si musí vlastně veškeré ty prvky dohodnout, bude to normální smluvní vztah mezi dvěma obchodními partnery a vždycky mu zůstane ta osobnostní složka, ale nutně se nemusí zbavovat těch majetkových. To bude na dohodě. To znamená, že tady i jak zaměstnanec, tak jakoby subdodavatel můžu chodit a říkat, že to jsem vytvořil já. No určitě. Mít to v portfoliu a tak dále. To určitě. A teďka tedy subdotaz. Můžu já jako jako subdodavatel nějakým způsobem smluvně ošetřit, že se vzdám i těch autorských práv ve prospěch objednatele? Náš autorský zákon presumuje, že osobnostní složky autorství se nemůžete vzdát. To prostě nejde přenášet. Nicméně nemusíte na tom autorství trvat. Jo, jde to pouze jakoby na základě dobrovolnosti, to znamená, vy řeknete dobrý, já jsem sice autor, ale nechci, aby to nikde bylo uváděno a nepotřebuji, aby to bylo nikde uváděno. Nicméně to autorství vám vždycky bude svědčit, nedá se přenést na někoho jiného a je vždy spojeno s konkrétní fyzickou osobou. Děkuji, ještě bych měl teda sub dotaz a to je, jak se řeší, pokud jsem spoluautor, to znamená více lidí pracuje na jednom dílu. Já jsem na tom pracoval, můžu napsat, že jsem autor, nebo musím uvádět, že jsem spoluautor případně? Musíte uvádět, že jste spoluautor, musíte ctít práva těch ostatních. Je na to úprava, která se týká kolektivního díla, ale ta v zásadě jakoby ve vztahu k tomu vašemu dotazu říká, že musím uvádět, že jsem spoluautor a nejlépe ještě s kým.
Jo? Nemůžete říct, jakoby jsem autor tohoto díla, protože by to nebyla stoprocentně pravda. A proti vám by ti ostatní autoři měli ten nárok, my chceme uvést také své autorství. Rozumím, to znamená uvést, že jsem spoluautor, je v pořádku a korektní. Určitě. Děkuji, to je vše. Toho jsem se obával. Můžu navázat na ty dotazy. Mě by zajímalo, jestli, možná jsem to jenom špatně pochopil, jako zaměstnavatel, když mám zaměstnaneckou smlouvu, můžu si v ní vymínit, že ten zaměstnanec se nesmí jakoby prezentovat tím, tou prací, kterou pro mě udělal, že jakoby odepřít mu to právo, dát si to do portfolia. Domnívám se, že to by bylo jako v rozporu se zákonem neplatné. Autorský zákon, říká... Já jsem se setkal s tím, že se to děje. A musíme to hodně brát tak, že jakoby, soukromoprávní smlouva je vždycky autonomie vůle obou stran. To znamená, co do té smlouvy napíšeme, to do ní napíšeme. Jedna věc je, jestli toto jde také vymoci před soudem. A domnívám se, že tohle ustanovení by nebylo před soudem vymahatelné, protože by bylo v rozporu se zákonem. Nicméně napsané tam asi být může a myslím si, že pokud ta smlouva byla konzultována s nějakým právníkem, tam řekl, tak to tam napište, ono ho to zastraší. A on to neuděl, on se tím nikde chlubit nebude. Jo? Právo silnějšího. Toho mezinárodního práva, v jakou chvíli já se do něj dostávám? Je to ve chvíli, kdy já mám zadavatele z zahraničí, tak už se to pohybuje v té rovině? A ještě subdotaz, na co si dá teda pozor, když se dostanu do té mezinárodní normy? No, to je pěkně košatej dotaz tohle. Možná spíš takový jakoby základní věci, aby to nebylo jako příliš široký. Máte pravdu, že pokud je objednatel ze zahraničí, tak už se pohybujete někde na úrovni mezinárodního práva soukromého, to znamená nějaká mezinárodně právní úprava. Já jsem možná, protože to je moc široký, je to z Evropské unie. No, ano i ne. Já třeba... Neděláte mi to jednoduché. Já třeba pracuji pro Británii a Spojené státy docela často. Jo, no tak to je ten největší průšvih. Teď mě úplně napadl design a právo jednička, protože tam jsme se bavili o tom, o té úpravě USA, Velká Británie, to byly ty stormtroopři. To je prostě... Tak. Existuje nějaká mezinárodně právní unifikace, kterou najdete na stránkách té WIPO. Tam se můžete pročíst celou řadu mezinárodně právních smluv, kterýma se určitě řídí Velká Británie. To znamená, pokud se dostávám do různých takových těch zápisných práv, ochranné známky a tak dále, tady nějakou unifikaci najdu. Pokud se ale podívám do USA, tam už to bude složitější. Každý ze států Unie si něco vyhradil. USA je, myslím, pouze podmíněným signatářem některých těch smluv, jakoby velice složité. Co je ale možný, co by se dalo udělat? Na ten smluvní vztah mezi vámi a tím objednatelem ho jakoby stáhnout sem a říct tak dobře, tento smluvní vztah se bude řídit právem České republiky. Jestli to je prosaditelný, to nevím, a spíš ne, že? A to je teda to je něco, co já zahrnu do smlouvy a on s tím musí souhlasit. Právem Spojených států amerických vám vůbec nepomůžu. To jako je úplně kategorie sama pro sebe. Všichni to známe, že se tam dá vysoudit naprosto nejrůznější věci. Nemá to prakticky žádné zákony, že jo? Je to nějaký case law, takže to je na to opravdu, jestli to má být smlouva, která má, řekněme, nějakou docela vysokou ekonomickou hodnotu, tak si prostě normálně v těch státech někoho najít a tam to s ním odkonzultovat. Jo, bude to, jako jestli jde o nějaký větší peníze, tak to určitě bude stát za to.
Pokud jde o peníze, který, já si říkám, na kterýma mávnete rukou, jo? Ale to asi tak nebude, že? Ale prostě kde se vám ta investice nevyplatí, tak prostě budete muset spolehnout na nějaký jako tak říkajíc zdravý selský rozum a asi jako tady respektovat to právo silnějšího. Tady nemám dobrou radu. Jinak jakoby v rámci Evropské unie existují nějaké kolizní normy, které říkají, že když jsou výkony děl na území určitých států, tak se to automaticky řídí podle úpravy určitých států. Takže v rámci Evropské unie bychom nějaký klíč na to, podle jakého právního řádu a tedy podle jakého konkrétního zákona se to řídí, to bychom našli, ale s těma spojenými státy je to trošku složitější. Mm-hmm. Tak. Máte ještě nějaký subsob dotaz? No, jenom takový lehký, jako třeba hypotetická situace, že já navrhnu logo, který se může užívat všude po světě, ale v nějakém státu, dejme tomu třeba v Americe, bude zasáhnuto do mých práv v rozporu s tím licenčním ujednáním, který bylo sepsáno k tomu logu. To znamená, že se to řídí teď právem toho státu, ve kterém došlo tady k tomu, to znamená americkým právem. Logo bude tu svoji ochranu odvíjet od nějaký ochranné známky, takže tam vždycky budu muset jít jako do toho státu, kde k tomu porušení došlo. Určitě. Dobře, děkuji. Jsem vás asi nepotěšil, že? No, ne. Tak jo. Dobrý večer, já když jsme u těch mezinárodních práv, tak pokud grafik použije font například z Dafontu od francouzského designéra, tak jakým způsobem je možný udělat nějakou licenci, když by ho použil do loga, tenhle font? No, domluvte se s tím, kdo to navrhl, zní ta odpověď. To je vkoupený z nějaký databanky, která má nějaký unifikovaný licenční smlouvy. To zadarmo. Tak prostudovat tu licenční smlouvu, co vám dovoluje, bude potřeba. A když tomu není nic? To je průšvih, tak se musíme podívat do francouzského zákona, jaký je jakoby základní standard ochrany autorských děl. To je něco to, co jsme si říkali tady, že jako jsou nějaký základní standardy, čeho všeho se ten autor může domáhat. Pokud k tomu vyloženě nenapíše nic, tak mu ta práva svědčí, on se jich nemohl vzdát, že? A když se to začne někde používat, tak si dokonce dokážu představit, že se ozve. Jo? Jestli na to přijde, to je otázka. Ale já bych ho zkusil kontaktovat a domluvit se s ním nějakým způsobem. Na konkrétní licenční smlouvě říct mu, chci to použít do toho a do toho, je to možné. A když napíše ano, tak už bych se na nic dál neptal. A ta licenční smlouva musí být v jeho jazyce? Nebo stačí angličtině? Pokud ji oba budete rozumět, tak může být v jakémkoliv jazyce. Ale musíte prohlásit, že ji oba rozumíte. Jo, takže to musí být přímo uvedeno. Ano. A stačí to e-mailem? No, v zásadě ne, ale zkuste to. Tahle, jakoby ta licenční smlouva, ono je to vždycky těžké, když je to jakoby nějaká ta elektronická věc, tak je těžké si k tomu představovat licenční smlouvu, která je najednou na papíře. Že? Všem to přijde zbytečně, proč má být najednou na papíře, když to je někde v jedničkách a v nulách a ve skutečnosti to není nic hmatatelného. Že? Takže já bych v tuhle chvíli se s ním pokusil domluvit, vyměnil bych si to s ním e-mailem. To jakoby ty e-mailové smluvní vztahy už dneska do vysoké míry nějakou kredibilitu mají. Samozřejmě jakoby asi větší míru jistoty by mělo něco napsaného na papíře, ale úplně bych to nevyžadoval. Jo? Zase bychom se museli podívat do toho francouzského zákona, zda by nám nebránilo tomu té platnosti to, že třeba francouzský zákon vyloženě řekne, že to musí být písemně. Jo? To znamená tedy v té vytištěné podobě. Takže spíš vůbec nedoporučujete používat free fonty na internetu? No, pokud k ním bude nějaké licenční ujednání, které prostě řekne, že je to víceméně k volnému užití, i takové licenční ujednání jsem viděl, tak je to v pořádku. Pokud k němu není napsáno vůbec nic, tak bych se raději toho autora ptal.
protože vždycky ten, jakoby ten národní standard těch práv mu bude svědčit, pokud k tomu neřekne, že se všeho vzdává, veškerých nároků. No, nedoporučuju, doporučuju zjistit si k tomu, jestli jako se nedopouštím něčeho, co on by si nepřál. Já si myslím, že Dafant tam má uvedený všeobecné podmínky užití. Že když tam není specifikováno jinak u toho fontu, tak on má nějaký všeobecný a ty by podle mě v ten okamžik měli platit, když si to ten autor nevymíní. Jo? Ale teď je to domněnka, nemám potvrzeno. Ale myslím si, že to tam je. Jo, pídil bych se tam potom, jestli tam opravdu nějaká ujednání jsou. Pokud tam nejsou, tak bych opravdu napsal tomu autorovi, rád bych váš fond použil tak a tak. Já si myslím, že pokud ho takhle jakoby volně vystavil, tak většinou žádný nároky asi zvedat nebude, protože proč by vystavoval volně fond, když by potom chtěl za to tisíce, že jo? To je jako víceméně nedává rozum, takže asi jako takhle. Určitě bych to nedělal tak, že bych si ho jako vzal, někde ho použil a ve skrytu duše doufal, že se nic dít nebude. V dobách internetu bych si spíš myslel, že se to najde. Prosím, asi nejdřív tady teda jsem viděl, omlouvám se. Dobrý čas, jsem se chtěl zeptat o tvorbě softwaru, když budu dělat tak grafický návrh, nebo nějaký graphic user interface toho softwaru. Nebo dokonce myslím i tu myšlenku toho softwaru a budu zaměstnán na živnostenský list, nebo možná i zaměstnán v té firmě. Dá se udělat smlouva o tom, že budu majitelem toho díla a budu mít podíl na majetku, kterým může být ten software získán ve finále, nebo na výdělku, jako se podílat, i když jsem třeba zaměstnanec? Tak pokud budete zaměstnanec, tak nám bude platit ta jakoby obecně ta úprava, která je obsažená v tom autorském zákoníku. Ovšem nic nebrání tomu, aby se strany dohodly na tom, že z toho budete mít nějaký zvláštní majetkový prospěch. Tomu bych se úplně nebránil. Proč ne? Jo? A v podstatě to stejné bude platit jakoby na tu subdodávku, jenom jakoby s tou výhradou, že tam není žádný univerzální klíč na to, jakým způsobem se ta práva rozdělí mezi vás, obsažený v zákoně, ale vy si ho musíte sjednat. Já jsem měl dotaz vlastně navazující ještě na problematiku těch fontů. Vzpomněl jsem se na jednu situaci, kdy font byl uveden, že zdarma, když jsem se ho chtěl stáhnout někdy v pozdější době, tak tam nebyl a zjistil jsem, že je ho potřeba zakoupit. A tak mě napadla taková situace, zaplať pánbůh jsem ji zatím řešit nemusel, ale co by se dělo v případě, že fond stáhnete, použijete, jako, že je vedený jako zdarma a pak se někdo ozve, že vlastně to byla chyba na tom serveru a že je potřeba ho zaplatit. A co teď? No, to by zřejmě byla opravdu jakoby chyba asi toho serveru. Pokud byste si stahl fond, u kterého by byly umístěny nějaké ty podmínky, je volně k použití a tak dále, asi byste jako člověk opatrný měl v tu chvíli si ty obchodní podmínky, které buď jsou třeba na tom serveru jakoby vystavený pro všechny fonty, nebo pro ten jeden konkrétní, tak si je prostě stáhnout a uložit v té formě tehdy a tehdy jsem stahoval fond, takže tehdy a tehdy jsem si stahl i ty obchodní podmínky. Pokud by se ta situace pak třeba změnila, že to bylo jakoby chybou toho serveru, no, tak byste se musel bránit tím. Já jsem si ho stahl v době, kdy byl volně ke stažení, tím pádem ho mám, že jo, to je jedna věc. A druhá věc je teda, tady jsou nějaké obchodní podmínky, které k tomu byly vystaveny. Jo. Tam to jaksi nemá asi nějaké jiné lepší řešení. Bylo by to opravdu o tom, že ten autor by se v tu chvíli asi začal domáhat nějaké té odměny, že jo, a vy byste musel teda poukázat, že dobrý, no tak já jsem si ten fond ale stáhl v době, kdy byl volně přístupný a muselo by se zjevně přijít na to, že to teda je chyba toho serveru. No. Jasně. Já bych měl ještě dotaz tady navazující. Spousta společností píše ve smlouvě, že se odkazuje na veřejné obchodní podmínky a do veřejných podmínek napíše změna podmínek vyhrazeno. Teďka, pokud oni změní veřejné obchodní podmínky, asi jasný dotaz, platí to ve chvíli, kdy já jsem to podepsal,
a nebo platí i po tom, co vlastně po mém podpisu, kde já jsem s nimi souhlasil a už s nimi vlastně dál nesouhlasím. To je poměrně složitý dotaz a většinou jakoby to zveřejňování těch nových obchodních podmínek obsahují ty samotné obchodní podmínky v sobě. To znamená, zda je možné je měnit během licenčního vztahu, ono to také záleží na tom, zda je to jakoby jednorázová licenční záležitost, to znamená třeba jednou úplatou je to vyřešené. A nebo zda se tam má platit nějaký měsíční poplat, pak bych si dokázal představit, že pokud by v nějaké pozdější době se ty licenční podmínky změnily s nějakou pozdější platbou, tak by se to řídilo jakoby po každé těmi jinými, pokud by se měly měnit. Ale ty obchodní podmínky sami v sobě by měly obsahovat i jakoby ujednání o tom, jakým způsobem se ty obchodní podmínky dají měnit. Jo, protože ona je to ve skutečnosti změna smlouvy a kdyby to tam napsáno nebylo, jakoby jakým způsobem se zveřejňují nové a tak dále a vůbec ta úprava té změny, tak by se to řídilo vždycky těmi v době toho zakoupení. No, takže podívat se, jestli tam jsou nějaké takové ty klíčky, že se mění a tak dále, pak bohužel nezbývá nic jiného, než je sledovat ty změny těch obchodních podmínek. Ale pokud to tam obsaženo není, tak bych si uložil ty jedny a ty jsou potom jakoby pro ten nákup jakoby platné na pořád. Tam jde o to, že pokud mám smlouvu a dělám dodatek, tak s tím musí to podepsat obě strany, zatímco ty podmínky vlastně měním jednostranně. Právě proto by to jako musí být obsaženo v nějakém z těch ujednání. Protože vy jakoby musíte souhlasit s tím, že se vzdáváte práva toho souhlasit s novou verzí těch obchodních podmínek. Jo? Tohle právo, nebo tohle právo byste se nemohl vzdát jako spotřebitel, ale jako obchodní partner můžete, takže proto to docela často využívá tady tohleto. No, to znamená, v obchodně právním vztahu to možný je a takových práv se předem vzdávat určitě můžete jako spotřebitel nikoliv, to by bylo neplatné. Ještě dotaz z redaktorského světa, když píšeme nějaký blog na internetu a referujeme o různých novinkách třeba v kultuře, a když převezmeme třeba kus zprávy, kterou, já nevím, uveřejnil Rudolfinum například, co je potřeba za náležitosti splnit, aby to bylo právně korektní? Samozřejmě autora uvést a nevím, co ještě souhlas jeho vyzískat? Ten souhlas bych a priori nevyžadoval, ale mělo by to mít řádné náležitosti citace, to znamená autora, zdroj a datum pořízení nebo dobu pořízení. A pak bych viděl, že je to bez problému, pokud by to byla jaksi jenom jakoby část, pokud by se snad jakoby přebíralo celé dílo, tak pak souhlas autora, protože by šlo o zveřejnění díla. Jo, to znamená část, tak to je citace, uvést zdroj, autora a dobu, pokud celé dílo, tak jeho souhlas, protože by šlo o zveřejnění díla. Pokud své dílo prezentuju na internetu, dejme tomu na webových stránkách, a pak se setkám s tím, že někdo tu reprodukci, respektive tu fotku toho díla použije, dejme tomu v tisku, bez mého souhlasu. To je špatně, že? Jak mám jako postupovat? A byla to jakoby fotografie třeba z nějaké vernisáže nebo z něčeho takového? Ne, to byla prostě fotografie díla. To jako dejme tomu, jaký pořídil? Dejme tomu obálka knížky. Jo, obálka knížky. No, jakože někdo stáhnul právě z těch mých webovek a potom to použil v tisku. Jo. No, vyzvat asi k tomu, že jde o reprodukci díla a že by měl minimálně teda požádat o, protože tady půjde opravdu o zveřejňování díla, to znamená souhlas autora k tomu mít. A pokud vás tím třeba mohl nějak poškodit, tak jako chtít po něm i nějaké tyto nároky. Jo, mohl je vás tím poškodit. No, asi. A pokud to třeba používá na internetu zase na svých webových stránkách, jdeme to, že to jsou nějaké noviny nebo nějaký časopis, tak tam jak se zachází s těma, dá se říct, těma internetovýma obrázkama? Jestli teda, jako je to možný, je s tím takhle způsobem jako manipulovat, nebo...
No, já jsem se právě proto ptal, jestli to je z nějaké vernisáže nebo z něčeho takového, jestli by to mohla být nějaká zpravodajská licence. Ne, právě, no. Že vůbec. Takže zcela obecně nějaké fotografie použitý na zpravodajských webech, na kterých byť i budou nějaká autorská díla, tak by asi se zahrnuli pod tu zpravodajskou licenci, protože by to mělo zřejmě souvislost s nějakou zprávou, která by se toho týkala. Pokud je to vyloženě jakoby vyobrazení toho díla, které může sloužit nějaké sebepropagaci nebo já nevím čemu, tak tam bych to viděl vyloženě jako užití díla a tam jakoby trvejte na tom, že měli mít svolení, že teda jde o nějakou licenci a že vám samozřejmě tou prezentací určitě něco uchází, zejména nějaké peníze, veliké. Jako v první chvíli asi doufejte na to, že se druhá strana trošku zalekne a uvidíte, kterým směrem se to bude ubírat, jestli začnou jakoby ten váš nárok jakoby zcela popírat, tak potom zvažte, zda vám stojí za to jakoby jít třeba do nějakého sporu nebo to řešit nějak rozsáhleji, anebo jestli nad nima mávnete rukou a budete tiše nenávidět. Jo. Já bych byl pro, protože jsme na půdě organizace Unie grafického designu, tak pojďme pořádně nakopnout. No. Děkuju. Já tam dřív. Omlouvám se. Jo, můžu mít ještě dotaz ohledně, třeba se stalo, se otec má firmu na vyšívání vlajek a podařilo se mu dělat návrhy vždycky, prostě každý návrh originál, slibuje to ten obcím, že jim prostě dělá originální návrh grafický, dá to ty obci a stalo se nám, že máme nějakou konkurenci, která taky vyšívá vlajky a přišel za ní zákazník, který si vystříhal z jeho motivu, který on navrhl, v podstatě svoji vlajku si sestavil, přišel za tou konkurencí a chtěl, aby oni to vyšili stejně dle návrhu prostě otce. A jak v tomhle případě postupovat, jak to právo vymáhat? Je to, může za to ten zákazník, který si to vlastně jakoby sestříhal ty věci, sestříhal ty grafické návrhy, ty jednotlivé části. Jsou tam věci, které neexistují, on si prostě vymyslel nějaký prvky, které nikde ve světě nejsou, jsou to jeho prostě vymysly. Takže to dokázání toho, že on je skutečně autorem, je tam možné. A teďka jak v tom postupovat? Jo, je tam nějaký problém, jakoby bylo mi nějak doporučeno, že ve chvíli jsou to dvě firmy vzájemně, že to je nějaké konkurenční, jakoby, a že to nelze prosadit v českém státě v podstatě. Ten problém je tam v tom relativně veliký, protože byste musel prokazovat, že ty prvky, které on zpracoval do toho svého díla, byly nějakým způsobem unikátní. To znamená unikátní pro to jedno konkrétní řešení, které jste vytvořili dříve. A to je jaksi ten základní a zásadní kámen úrazu. My se dostáváme pořád k těm stejným věcem tady jakoby při těchto debatách. Jak prokážu to, že nějaké dílo je opravdu unikátní a jedinečný výtvor právě jednoho autora. Existují na to znalci, ale jak se dá znalecky vypořádat, tedy znalecky, to znamená exaktně vypořádat s něčím, co je autorské dílo, je pro mě do dneška záhadou. Jo, takže toto má jakoby zabudováno v sobě ten problém, že to bude velice těžko prokazatelné. Jo. Takže jinými slovy, autorské právo se nedá v Čechách prokázat, nebo jakoby k němu vůbec soudně vyhrát. No, v tomto případě, kdy jakoby jde o použití jenom některých konkrétních prvků a dosložení do nového díla, je to složité. Vždycky půjde-li o vymáhání autorského práva něčeho, co je podobné, nebo něčeho, co je odvozené, něčeho, co je složené z nějakých unikátních prvků, tak tam jakoby je v sobě zabudován ten průšvih toho, že já musím nějakým způsobem prokázat, že to moje původní dílo je nějakým způsobem unikátní, protože ta protistrana bude argumentovat tím, to je v oboru obvyklé řešení. Ale jedná se o grafické zpracování, v podstatě nikdo to nenakreslí stejně, jako když jste to nakreslil vy. To jsou ty prvky, které v tom bude hledat ten znalec, jestli jde o nějaká řešení, která jsou třeba jakoby v tom oboru používána nebo ne. No.
Už ještě data stalo se tady někdy v Čechách, že by teda někdo vyhrál autorský spor, třeba týkající se grafického designu? Jo, určitě, určitě. To jo. Já říkám, tohle jsou ty autorské spory už takový ty opravdu perličky, jo. Běžný autorský spor je o tom, já si nechávám určovat autorství k něčemu a zejména mi jde o to, že nějaký uživatel toho mého díla ho šíří bez mého svolení. To jsou jakoby takový ty v uvozovkách standardní spory. No, ty daleko horší spory jsou o tom, to, co vy právě říkáte, když jsou nějaké věci si velice podobné, tak dokazovat, co z toho je to původní dílo a co to odvozené. Jo, protože já už si v tuhle chvíli dokážu představit i tu argumentaci té protistrany, která řekne, no ale to moje je původní. Jo. Tam se samozřejmě dá jako argumentovat i tím časovým hlediskem, co vzniklo kdy, a pak jsme tam zase u toho, a není to náhodou obvyklé řešení v oboru? Jo. Jo. Rozhlednout se kolem sebe, vy jste říkali, to je nějaká vlajka, že? Jestli takových jako... Je to spíš kresba, jakoby. No, jasně. Jestli třeba něco co takového podobného neuvidíte. Zrovna konkurence kresla stejným stylem, jako třeba ten můj otec. Jo, já jakoby chápu, na co narážíte, ale jako říkám, že tenhle ten problém v tom asi bude, no. Jakoby to prokázat, že to je jakoby natolik unikátní řešení, že i vůči tomu, který použil jenom nějaké prvky, vy máte právo. Klientem sepsat licenční smlouvu a klient mi řekl, to je nějaký moc složitý, napiš mi jenom fakturu. Já jsem vyslyšel jeho přání, pak jsem si někde přečet, že když není licenční smlouva a není dohodnuto, jakým způsobem je ta licence poskytnuta, takže platí jeden rok a Česká republika. Je to tak? Takže se ten klient sám sebe v podstatě jakoby ošidil? V podstatě ano, no. A ještě k tomu účelu jenom k tomu, který mu si vymezil. A v mezinárodních intencích je to jak? To nemá asi řešení bez toho. Tam by byla velká chyba si to nedohodnout. To by byla veliká chyba, protože zase, pokud by ten objednatel byl, měli jsme tady třeba tu Francii, byl by z Francie, tak on by na to chtěl aplikovat to univerzální pravidlo, které je obsažené ve francouzských předpisech. A samozřejmě my tady v České republice to nemusíme nutně vědět, co tam je obsaženo. No. A je možné toho navážem stáhnout do té smlouvy licenční, jakože bude používat český pravidla? Určitě, určitě, to ano, to půjde. To půjde, pokud budu mít smluvního partnera, já jakoby to teď omezím jenom na tu Evropskou unii, tak ať už bude odkudkoliv z Evropské unie, tak ho vždycky můžu vtáhnout jakoby do té, vybrat si jakoby tu právní úpravu, kterou já chci a vtáhnout ho do té mé právní úpravy a říct mu, že to bude smlouva, která je podle českého autorského zákona. Ono tam samozřejmě bude celá řada věcí, která si bude velice podobná, právě protože to je jakoby nějaká unifikace z těch mezinárodních smluv a i Evropská unie to ve svých směrnicích napsala poměrně mnoho o tom, jak mají ty autorská práva být nebo nebýt chráněna na každé to odvětví. Jsou tady nějaké televizní produkce a i myslím, že i na grafická díla existuje nějaká směrnice, takže oni se to bude velice podobat, přesto ale bych se bál toho, jaký rozdíly tam můžou být, zejména třeba v rozsazích těch licencí. Jo, tam může být, já nevím, celý svět do životí, že jo? Což by byl flagrantní rozdíl. Tak tam někde vzadu vidím. Já jsem chtěl říct jednu věc, já jsem to řešil nedávno taky, úplně ve stejném kontextu. A já nevím, jestli to tady padlo, ale tam ještě důležitá věc, že ta licence je nevýhradní, jako když není licenční smlouva. To znamená, že jako si to můžete vzít a můžete to prodávat klidně jako dalším lidem, je, což je docela jako, no, docela já bych, argument jako určitě klientům. Je, protože já bych viděl, jakože z pohledu právníka je a priori velká chyba si tohle nedomlouvat, jo, jakoby neříct k tomu vůbec nic.
Jo? A když se pak jakoby dostáváme do té zákonné úpravy, tak ta je většinou jakoby taková hodně široká, jo? Ta zákonná úprava. To znamená, ta samozřejmě dovoluje maximum, protože nechce zakazovat, jo? Protože není důvod. Jsme v soukromoprávním vztahu, není důvod jakoby to nějak nadmíru omezovat a zakazovat. Takže já jsem pro, byť by to měl být jeden rok a Česká republika a výhradní, tak to tam napsat. Prostě je to jedna věta, nemusí to být složitá licenční smlouva, když si dokážu představit, že někdy je potřeba samozřejmě. A pokud pak ten klient má jakoby to chtění sám sebe na právech omezovat, no tak jako budiš chceli, tak jako. No tak pak se tomu, pardon, jenom dokončím tu větu, pak se tomu vyvarovat, opravdu napsat jenom jednu větu do těch smluv o dílo a myslím si, že to bude jakoby bez problémů vyřešeno tím pádem. Tak, jo, no tak to je samozřejmě, já se tady pořád pohybuju v těch ideálních rovinách, kdy všechno jako klape, jak má, všichni si píšou, co mají, takže jako, to je samozřejmě možný, no, jako. A pak je to jeho problém, že jo. No, otázka, jestli to chcete vymáhat na něm potom, že jo. To je jasný. Pardon. Mě to napadlo, když jsem to jako tohleto řešil, tak nějak tak logicky jsem dospěl jako po čtení toho autorského zákona k tomu, že vlastně jako veškerá práce, která se takhle zadá jako formou, jako vystavte mi fakturu, je vlastně jako taky jako, má stejné licenční podmínky, to znamená jako, že je nevýhradní a že si s tím vlastně vy jako autor můžete dělat, co chcete, že se to netýká jenom log. Ale vlastně jako všeho, jo, že? No tak ten autorský zákon je jakoby stavěný zejména tak, aby chránil autora, že jo? A pokud, až ve chvíli, kdy se autor chce nějakých práv zbavovat, nebo kde je to potřeba, co jsou ta díla na objednávku, že jo? Protože je logické, aby jsme jakoby ekvivalentně chránili i toho objednatele, takže bylo by logické, když vzniká nějaké dílo na objednávku, aby on v tu chvíli měl nějak významně méně práv než ten autor. Takže jakoby zcela obecně je autorský zákon stavěn tak, že chrání autora, jo? Co v nejširší možné míře, to znamená přesně jakoby respektuje to jeho dispoziční právo se svým autorským dílem. Dílem si autore dělej, co chceš, jo? V zásadě. Jo? A až když jakoby, a produktem té smlouvy nebo produktem nějakého konkrétního smluvního vztahu už mohou být ta omezení. Takže třeba to dílo na objednávku, že v sobě už má zabudované nějaké omezení, zaměstnanecký dílo zase, kolektivní dílo má zase v sobě nějaké omezení zabudované. Já bych měl ještě dotaz, jak je to v momentě, kdy já jako designer použiji pro svůj design fotografie nějakého fotografa, mám já povinnost hledat, jaká je licenční smlouva mezi tím objednatelem a tím fotografem, mám se o tohle zajímat, nebo mě to může být jakoby ukradený, pokud to používám k tomu účelu, který je v tom smyslu objednávky daný. Tak, pokud používáte při tvorbě svých děl nějaké věci, co vám klient váš dodává, tak bych si vůči němu určitě vyhrazoval to, že on má zajistit ten licenční vztah, protože on bude tím konečným uživatelem toho, co vy vytvoříte. Jo? A bylo by dobré si to napsat, anebo když vám třeba pošle ty fotografie, tak se ho zeptat, a můžu já to takto použít? Disponuje te jako klient takovým oprávněním, že se to může k tomuto účelu použít. A pokud vám to potvrdí jako ano, bych si to pro sebe uložil a je to bezpředmětné. Jo? Ale vždycky bych se na to určitě ptal, na tohleto. Nenechal bych to bez dotazu zcela tady to. Nebo si aspoň vyhradit v té smlouvě, že to ten objednatel zajistí, pokud to dodává. Takže pokud mám takovýto souhlas, byť je to třeba v mailu a v praxi se, já nevím, za rok ozve ku příkladu dodavatel map a řekne, my tady vidíme naše mapy ve vašem díle pro toho a toho klienta, ale vy tady nemáte od nás nic koupeno, jak to? Tak já řeknu, podívejte, mám tady od nich dobrozdání, že to mají s vámi vyřešený a tím to pro mě končí. Jo. To by byl první krok, kterým bych se bránil. No, otázka je, jak se to dál
vy ne. Oni by se měli zejména jako ptát od toho, od koho ta licence pochází, to znamená ten, kdo vám to dodal. No. Ale tohle by byl první krok, jako určitě ten první krok obrany, říct, dobrý, já jsem sice použil vaše dílo, ale ten můj smluvní partner mě ubezpečil o tom, že takovými licencemi disponuje. Jo. Oni by se třeba pak mohli třeba chtít hojit na vás, ale vy byste skrz tenhle ten e-mail nebo skrz tohle to potvrzení to zase mohli jakoby posunout dál a říct, no podívejte se, on mě nakonec ten autor kontaktoval a chtěl po mně nějaké licenční poplatky, takže jste to s ním zřejmě nevyřešili tak, jak jste měli, takže tady ode mě máte, že jsem jako byl nucen se s ním nějak vyrovnat. Bylo by to prostě takhle stupňovitě, no, v tomhle případě. To je to asi poněkud nepříjemné, ale nemá to jiné řešení v tuhle chvíli. Bych etický kodex, třeba 10 bodů, aby ten autor, když to budu chtít předat třetí osobě, byl jistý, že se při využití díla ten etický kodex bude dodržovat, když bude třeba o výukové materiály pro studenty. Co považujete za etický kodex? Trošku mi to... To by se tam v těch 10 bodech odvíjelo, že to nebude využitý komerčně pro... periodika, no, které prostě nejsou uznatelné kodexům, kterým se třeba chceme. Jako, já se na to ptám proto, protože třeba zrovna to, že byste autorovi říkala, jaký je způsob užití jeho díla, tak bych nenazýval etickým kodexem, ale už na plný pecky nějakým smluvním ujednáním o tom, jakým způsobem on může užívat to dílo. Ale v zásadě to tam určitě být může. Jo? Restrikce v autorské smlouvě mohou být všelijaké, jde o to, jestli na to ty dvě strany přistoupí, má to ty limity, které už jsme tady říkali, to znamená, jakoby to autorství je ta nepřekročitelná hranice, a pak samozřejmě všechno, co je v autorském zákoně napsáno jako nepřekročitelné hranice. To znamená, jakoby upravit tam můžete cokoliv, to znamená i co do toho ale užití. Ale to nenazývat etický kodex, ale spíš nepřekročitelné. Já bych to normálně zahrnul mezi smluvní ujednání, že teda, že se jakoby ujednává a teď bych tam měl ty body. Ten etický kodex, z toho by mohlo vyplnout, že to třeba není až tak závazná část té smlouvy, jo? Ono, když by to bylo v příloze opravdu bod po bodu, třeba těch 20 bodů vypsaných konkrétně. Tak pak by v té smlouvě bych aspoň napsal, že má povinnost řídit se etickým kodexem, který tvoří přílohu. Ono by to bylo oboustranně, protože my, kdybychom to chtěli předat jako třetí osobě, aby to bylo opravdu oboustranně jasně specifikované. Pak to je jakoby úplně naplní pecky smluvní ujednání, kde si říkáte, jak každá ze stran bude to dílo užívat, tak to udělejte tělem smlouvy, tady tohleto určitě. Děkuji. Ještě ta... Já jsem se chtěl jenom tak jako elementárně možná hloupý dotaz. Všechno alfa omega je prostě dobře napsaná smlouva. A jaké máte zkušenosti se smlouvama, které jsou, řekněme, stažené z internetu, ty vzory smlouv, anebo byste doporučil řešení opravdu nechat si napsat smlouvu od právníka na tělo přímo pro ten projekt? No, ptáte se právníka, jestli vám schvaluje smlouvu ze vzora. Ne. Cože? No ty, co jsou, no tak jako jo, pod ty se... to bylo dobrý, ty jste mě nachytal. Dobře, tak v tom případě subdotaz... Z libovolných a neověřených zdrojů do toho bych asi nešel, jo, protože všichni víme, že, a teď si to tady říkáme, že ta ujednání jsou poměrně dost košatá, je tam potřeba myslet na celou řadu věcí. Právě proto jsme možná tady z Unii si řekli, že jakoby vytvoříme nějaké vzorové, kde se pokusíme myslet minimálně na ty základní věci, které tam musí určitě být. Samozřejmě čím složitější projekt, tím lépe je zapojit někoho ke konzultaci a zeptat se ho, měl bych tam upravit tady tohle. Ono to nemusí být nutně o tvorbě té smlouvy. Jo, jako, já si dokážu představit, že tvorba smlouvy na autorské dílo, ta smlouva o dílo může být poměrně rozsáhlý dokument a ta právní rada, teď tady budu trošku jako bořit svoje bábovičky, ta právní rada může být jakoby poměrně dost drahá, takže vždycky je potřeba, protože konec konců jste to vy, ten podnikatel, kdo nese to riziko, to znamená zvážit to, zda mi u obchodu za 1 000 000 korun stojí za to
byť třeba za 10% zapojit do toho třeba nějakého právníka a prokonzultovat to s ním, byť to třeba nemusí být samotná tvorba té smlouvy. Jo. Jinak jako zcela obecně viděl jsem na internetu vzory smluv, kde jako to pozbývalo i těch základních náležitostí, tak to jako nemůžu doporučit, ale pokud je to nějaký garantovaný zdroj, tak minimálně třeba na takovéto běžné užití, což byl v podstatě i ten, jakoby ten důvod toho, proč se to vystavilo tady na Unii, tak na to běžné užití tohleto určitě stačí. Nevím, jestli tam jsou i ty obchodní podmínky, že? Jo. Tam je všechno obchodní podmínky, licenční smlouva. Jo, dobře. No, tak to je to. Možná důvod pro členství. Jo. Tak nikdo nic. A teď dvě ruce. Tak dám dámě přednost. Já mám takový dotaz na zaměstnanecký poměr. Když je grafik, nebo jsem byla zaměstnanec v jedno období, vytvořila jsem obálku na knihy, na knihu. To dílo patřilo tomu zaměstnanci. A oni potom to předali jinému vydavateli, překoupili ty práva. Ten nový vydavatel rozšířil tu řadu, rozšířil obálky a pozměnil fond, takže zásadně zasáhl do té obálky. Já jsem se samozřejmě nebránila, ale jenom mi zajímá, jestli lze se bránit, nebo jestli ten zaměstnavatel měl si udělat nějaké ujednání, že to třeba nebude měněno a tak. Běžně, nebo já jsem viděl, že u těchto těch u smluv třeba na ty obaly a obaly obecně, musí to jenom obálky knih, ale obaly, kde se předpokládá, že třeba se to bude jakoby to samé v červené a to samé ve žluté a teď nebo třeba s tím trošku změněným fontem a tak dále, tak se dělá licenční smlouva, ve které se přímo říká, ano, tato obálka může být zpracována dále, jako třeba v té knižní řadě, kdybychom to měli, nebo v té řadě těch produktů. Jo? Ale zcela obecně platí, že to autorské právo tam bylo zachováno a pokud ta změna byla, řekněme, nepodstatná, tak by tam to autorské právo jakoby k tomu odvozenému nějaký nárok na licenci přiměřené zadosti učinění, uvedení autorství by tam byl. No. Protože si myslím, že ten fond sám o sobě asi není až tak, jakoby tak zásadní. No, teda pokud to nespočívalo jenom v tom fondu. To bylo hodně zásadní právě. Jo, bylo. Tak tam to jsme zase jakoby na tom hraničním případě, jestli už je to dílo v nějakém charakteru odvozené, nebo je to zcela nové dílo, které používá nějaké prvky. A to by spíš mělo vliv na to, nakolik by třeba ta nějaká ta finanční odměna byla na místě nebo ne. Ale myslím si, že třeba zrovna to autorství by tam nemusel být až takový problém. Jo, že třeba vymínit si, tak autor původního návrhu obálky je Vojtečka. To by možná mohlo být i zajímavé samo o sobě. Jo, takže teoreticky jo, ale tohle je takový, jakože už velice, to má vztah velice konkrétní k tomu vztahu, takže to bychom museli asi posoudit vyloženě na té věci. Jo? Kdybych naopak chtěl, oni by vzali můj design obálky a mně by se to strašně nelíbilo. A já bych po nich požadoval, oni by mě uvedli jako autora té obálky. To je právě byl ten případ. Aha, to je přesně. A já bych prostě strašně nechtěl, aby pod tím bylo podepsané moje jméno, protože by mě kolegové pomluvili, protože prostě bych to považoval za hyzdění toho díla. Chtěl bych prostě škrtnutí toho jména a oni už vydali třeba 10 000 kusů knihy. Co s tím? Tak tam by to, tak i takový nárok existuje, jako, no, to by bylo jako zdržení se nějakého konání a jednak by se tam asi dala brzdit ta distribuce, pokud by to zase záleželo by na tom, jak podstatné to je, že jo. A s tím autorstvím a že by to mohlo poškodit vaše jméno, to by spíš šlo do nějakých osobnostních práv, to by asi nebyl nárok jako vyloženě autorský. Mm-hmm.
protože tam to říká teda spíš jakoby v té pozitivní rovině, to znamená, jakože existuje právo na to, že autorství má být uváděno. Nicméně je to negativní, aby se někdo zdržel užívání, to, jako, to tam úplně asi není napsáno tady tohle. Ale osobnostníma právama bychom se na to dostali, protože on by ve skutečnosti poškozoval vaše dobré jméno. Jo, takže takhle oklikou bychom se k tomu asi dostali. Jo, jinak pokud by vyloženě šlo o šíření něčeho, co byste nechtěl pod vaším autorstvím, tak zdržení se toho že něco takového šíří a nějaké přiměřené zadosti učení by určitě bylo na místě. Toho by se domáhat dalo. Četl jsem se, že vlastně máme maximální doba, na kterou se dá ta licence udělat, je asi 70 let, jestli jsem to dobře jakoby, se vyčetl. No, ono je, jako ze zákona existuje nějaký maximální rozsah, to tam myslím je, myslím, že je to zrovna těch 70 let. Já jsem to četl, takže... Ale domluvit si můžete asi, co chcete, jo, jakože domluvit... Já tě moc neslím. Že ty majetkový práva, jestli si dobře vzpomínám, platí 70 let po smrti autora. No. Jako tady, myslím si, že není důvod být restriktivní v tom, že bych říkal, že když bude ve smlouvě napsáno, že jsou nějaké licenční poplatky, které se platí jakoby na pořád, tak jestli bychom řekli, že po 70 letech po smrti je to jako vyčerpáno, to by byla zajímavá úvaha, no. To jsem teda nezkoušel upřímně. Jo? Ale v zásadě si myslím, že autonomie vůle, jako napsat se to zase dá, otázka je, co by soud řekl na to, kdybychom to začali vymáhat. Mě to zajímalo spíš právě jako z toho důvodu, že jsem tomu klientovi chtěl jako umožnit jako neomezený to užití, jo? Ale... Vnímal jsem to, že tam je nějaká hodní hranice a že tu smlouvu nemůžu jako, no. Licenci nemůžu udělit jako na další dobu, i když bych jako vlastně no to jsme právě u té autonomie vůle. Vy když si sám ze své autonomie vůle jako autor řeknete, že jakože nebudete vymáhat vůbec žádná práva, ani tak, o kterých vám zákon říká, že je máte, tak je prostě nebudete vymáhat. Jo. Těch majetkových se samozřejmě lze vzdát, to určitě, Ale toho osobnostního nikoliv, tak ale zase, pokud se ho nebudete domáhat, tak se ho nebudete domáhat, jenom se ho nedá zákon, jako nedá se ho zbavit, protože by to bylo proti vůli zákona. Jo, ale ta nešlo o to udělení té licence, jo? Ne vzdání se těch práv, ale udělení jako byly neomezené licence k užití. Jo? O to zase, ta autonomie vám dovolí jako tohle to určitě udělat. A po těch 70 letech se stane co, když jakoby to vyprší, tak znamená to, že třeba někdo jiný může přijít a vzít to? Po těch 70 letech se stane to, že vy je nemůžete chtít, ani kdybyste se na hlavu stavil. Jo? To znamená, ten zákonný rámec toho majetkového práva je v tu chvíli vyčerpán a pravděpodobně vám ho soud nepřizná. Ale pokud se rozhodnete toho majetkového práva předem vzdát, tak to na to nemá zásadně žádný vliv. To znamená, je to zase stavěno na tom, že ta ochrana je maximální pro autora. A pokud autor se rozhodne, že se nějakého práva chce vzdávat, tak se ho může vzdát. Efektivně jenom u těch majetkových. Nicméně ty dopady to má tak, že se ho vzdá a ten zákonný režim, který je vofous přísnější, se tady nepoužije, protože on už se ho předem vzdal. No, jestli se ještě teda k tomu můžu zeptat, jakoby ještě jako jednu takovou nejasnost, znamená to teda, že po těch 70 letech s tím může třeba nakládat jakoby někdo jiný, že může někdo tu značku třeba vzít, jako úplně cizí, jo, nebo to dílo, jako, jako se to děje třeba s knížkami, že se jako volně distribuují knížky, třeba od Čapka teďka, nebo jestli... No, po těch 70 letech to znamená to, že nejsou dána ta majetková práva, to znamená, že při zachování autorství, to znamená, že řeknete, že to je od toho autora, se to dá užít. To znamená teďka teda, když řeknu, to je poslední věc, abych chtěl prostor jako taky ostatním, když mě napadne úplně absurdní situace, když si vezmu třeba značku nějakou, která je starší než těch 70 let, třeba Coca-Cola, tam myslím, že snad jako je starší. Tak tam jsme u něčeho jiného, tam jsme u ochranné známky. Jo, a kdyby nebyla ochranná známka?
Prosím? Kdyby to nebyla ochranná známka. No kdyby to nebyla ochranná známka, tak by to asi šlo, no. Ale vzhledem k tomu, že je to ochranná známka, který i mezinárodní právo přisuzuje poměrně striktní ochranu, která je stavěna na nějakým prodlužování ty registrace pravidelný a tak dále, za to se něco platí, že to je někde registrováno jako ochranná známka, tak to má trošku zvláštní režim, no, tady tohle. Děkuji. Asi jo, no. Nebo tak, jo. Je to s jedněním autorských práv, třeba u loga. Já jsem autor nějakého loga a po mojí smrti to zdědí manželka, nebo jak to je? To majetkový práva asi ano. No. Na to pamatuje to ustanovení, co mi tam bylo vzadu našeptáno. To znamená, ano, to jakoby majetkově bude mít možnost to uplatňovat. No, po dobu těch 70 let. Po dobu těch 70 let, no. Potažmo i další dědicové jako děti a podobně? Jo, tam by to asi nebylo dědicky nějak jako omezený tady. Mě potom takhle nikdy nenapadlo u loga přemýšlet, ale... A zase jakoby jenom o ten majetkovou rovinu, jo, to znamená. Samozřejmě. Jo, no, to jo, no. No, je to vlastnictví, je to jakoby v tom jádru, no. A to znamená, když my neuděláme licenci s tím odběratelem naším, a já za to nebudu chtít nic, ale hodnota té značky třeba vzroste na úroveň Google za 60 let a můj vnuk řekne, hele, to udělal můj děda a já za to chci peníze teďka. No, tak je to zejména promlčení, ale otázka, jakoby ty staré nároky, to znamená nároky za, že jo, jakoby zpětně by byly asi promlčeny, co by se bylo s nárokama od té chvíle, no ty by asi bylo možno uplatňovat, to znamená nároky, které by byly v té chvíli, to znamená nějaký aktuální licenční nárok, ten by se čistě teoreticky dal vymáhat, jo. A to teda jako, to je hodně velká teorie, možná v těch Spojených státech by to asi bylo představitelnější než u nás, já si moc nedokážu představit, že by jednak si nedokážu představit, že tady vznikne Google, ale dobře, to je jako jiná věc, nebo něco jakoby v podobných astronomických rozměrech, ale to je možná jiná věc, ale nedokážu si představit, jak by se na to tvářil ten soud, že by říkal, že by jsme se mu snažili argumentovat, no tady žádný licenční ujednání nebylo, no a ten původní autor nic nechtěl, tak jestli by tam spíš ten výklad nešel s tím směrem a nevzdal on se toho náhodou, jo, když v tu chvíli nechtěl žádný licenční poplatky. Taková hezká, co by kdyby tady tohle, jo, ale jo, myslím si, že tady tím směrem by se to mohlo ubírat v tu chvíli, jo, že dobrý, tak ten původní autor, ten autor jako nic nechtěl v té době, tak jestli on se toho efektivně nevzdal v tu chvíli. No. Na druhou stranu samozřejmě ta odpověď by byla, no ale tak takový žádný prohlášení tady výslovný není. Že? Tak až někdo takový spor budete mít, tak se stavte. To by mě možná zajímalo. Já jsem se ještě chtěl zeptat, jak jsme řešili, pokud zaměstnanec nebo subdodavatel dodá nějaké obchodní společnosti teda svoje dílo, tak může se uvádět jako autor. Tak jakým způsobem se tedy potom korektně ta společnost, která to celé prodává, uvádí sama jakoby autor, protože většina společností má třeba v portfoliu, co dělala, ale samozřejmě pro ní to dělají zaměstnanci a subdodavatelé. Ona se pravděpodobně uvede jako zhotovitel. Často to bude, že se uvede jako autor, že jo, ale to samozřejmě není stoprocentně korektní, ono tohle asi nemá úplně stoprocentně korektní řešení ani. Stoprocentně korektní řešení by bylo autor dvojtečka, jméno, příjmení, čárkač, za studio, takové a makové třeba. Jo, to by bylo, řekněme, nějaké korektní označení toho autorství, ale dokážu si představit, že to portfolio se sestavuje tak, tady jsou nějaký práce, kterými jsme stvořili a ke kterým si jakoby osobujeme, že jsme je stvořili my. No. Tak to
Na druhou stranu by se asi v tuhle chvíli dalo z pozice toho autora zaměstnance domáhat toho, no tak mi to na to do toho portfolia uveďte, že zrovna tyhle věci jsem jakoby u vás dělal já. To je právě ten dotaz, protože to jsem jako v životě neviděl, že by se takhle praktikovalo. A no, tam bohužel platí asi to právo toho silnějšího, no. Jakože ten zaměstnavatel si v tu chvíli prosadí a řekne, dobře, tak to je moje portfolio a já tam nechci uvádět. Nevím, jestli by se někdo chtěl soudně přijít se svým zaměstnavatelem na tohle téma, možná kdyby se s ním ve zlém rozešel, tak možná ano. Zas na druhou stranu vám nic nebrání si to do svého vlastního portfolia ty věci zahrnout a ten zaměstnavatel nemá prakticky žádné páky na to, aby vám v tom zamezil. Že? Což je možná pro vás cennější, protože vy si do svého životopisu napíšete v tu a v tu dobu jsem tvořil pro to a to studio a moje díla byla a tady je moje portfolio. Že? Rozumím, ale stále platí to, že si nemůžu vymínit, že to tam neuvedu. To názor, no. A jako říkám, do smlouvy napsat to lze, ale nebude to vymáhat. Ještě bylo to napadla taková věc, že bych to otočil, když budu dělat pro někoho jako fyzická osoba, třeba pro nějakou agenturu, třeba logo zase, a dám si ho do toho portfolia, může ta agentura vůbec jakoby po mně chtít, abych tam uváděl, jakoby, že jsem to dělal pro ní? Ten jakoby koncový klient je třeba nějaká společnost, takhle jak to jako standardní model, takhle se to většinou dělá. Já se s tím setkal teda jenom jednou, jo, že se mě jako na to jako ptali, jako, nebo že mě jako říkali, jako, jestli bych byl tak laskav, jako, a pokud si to budu někam dávat, jako, tak ať je aspoň jako uvedu, ale to byla tak jako zářná výjimka, jo, to se takhle většinou nedělá, jo, oni většinou to spíš jako zakazujou. Jo, takže, já si myslím, že jim jako nic neříká, že jim žádný zákon nesvědčí, nebo ani žádné ustanovení nesvědčí v tom, že by jako že byste měl povinnost říct, že to jsem vytvořil pro studio to a to. Jo, je to tak jako že dělám pro nějakou agenturu, ta agentura má toho klienta a je to jako by ve finále pro toho klienta, tak jestli prostě je vůbec povinnost jako tu agenturu uvádět, jo, jestli třeba. V tuhle chvíli mě teda ta povinnost nenapadá, z čeho by měla vyplývat, jo. Asi kdyby se vás jako na to někdo zeptal, tak jako dobrý, no, tak byste to asi měl jako takovou skutečnost potvrdit, asi na tom není nic tajného, ale že byste vyloženě musel troubit do světa, že jste byl autor jako třeba pro tuhle tu agenturu. To si myslím, že ne. Teď mě nic nenapadá, že něco napadne, tak. Jako ono většinou to bývá naopak, jo, ale jakože spíš se řeší, jakoby, jestli to tam můžete vůbec dát, co jste tady řešila, tak mě to jako napadlo, no. Myslím si, že ne, takže. Když vás o to samozřejmě někdo požádá, no, tak jako chcete se s ním hádat, no, asi není k tomu nejmenší, není nejmenší důvod, že jo. Takže jako pokud ta žádost samozřejmě přijde, tak bych ji asi, pokud by to vyloženě nepoškozovalo zase mě, že jo, protože nemám povinnost se chovat tak, aby mě to mohlo jako poškodit, tak bych jako asi vyhověl. Ale ta povinnost, já ji teď ji nenalézám, teda, kde by měla být. Jiný příklad, kde se jako tohle zatajuje, tak mám pocit, že snad jsou jako kampaně ČSSD, že tam jako agentury jako úzkostné taje, jako kdo dělal pro ČSSD, ale jinak. A tak možná jsou nějaké věci, kterými bych se třeba nechlubil. To se fakt jako pečlivě nechlubil, jako, že teď se to dělal, tak jako s tím se nechlubí s tímhle. Ne, to byl žert, dobrý. Tak já jsem nepostřehla úplně všechny, ale nevím, jestli jste tam je Creative Commons zmíněný. To asi nebyl úplně vyčerpávající seznam, ale spíš tak jako, že... Kdo by se třeba jako neznal, tak tady zrovna byla, že první salon, tak to bylo docela zajímavé, tak jako, že je to do češtiny přeložený a že tam ten výpis zrovna pro takový příklady, které tady byly vytažení něco z webu, tak se tam těma piktogramama a tímhle tím dá zapojit a bránit, takže mi to přišlo docela pro ty grafiky a designéry hodně zajímavé. Podle mě jde spíš ale o otvírání té licence. Jo, o tu redukci těch práv třeba strán. No, ale právě jde o mezi, že jo, právě, že když třeba máme web, kde není nic zmíněný, že se tam nikdo nesmí stáhnout, tak se třeba slečna v tuhle chvíli nemůže bránit. Když už tam to omezení dá, tak už tam vlastně oni, když to stáhnou, protože každý webový stránky třeba
já si teda osobně myslím, že tím, že někde vystavím něco na webu, tak to neznamená, že jsem se zbavil veškerých práv. To nemůžu zcela obecně presumovat. Jakkoliv třeba u různých těch fotografií a takových věcí se to velice často, párkrát jsem se s tím setkal, že někdo prostě někde na webu najde fotografii, tak ji prostě bez dalšího použije, třeba pro nějaký svůj propagační materiál nebo tak dále. Ale myslím si, že tam není potřeba ani něco nějak zvlášť upravovat. Je zcela jasné, že když vystavím na webu, ke kterému se nějaký subjekt hlásí, ať už je to fyzická osoba, právnická osoba, sdružení, to je úplně jedno, někdo se k tomu webu hlásí, takže je na první pohled jakoby seznatelné, kdo za tím stojí, tak tam není potřeba vůbec nic psát. A jestliže jsou tam vystavené třeba nějaké fotografie a má to nějakou grafickou podobu, tak v první chvíli se já jako běžný uživatel takového musím domnívat, že veškerá ta autorská práva svědčí tomu provozovateli. A myslím si, že pro vznik úplně téhle základní presumpce není potřeba vůbec nic. Jo. Pokud je to všechno, tak já vám děkuji. Byl jsem rád, že jste měli tolik dotazů. Doufám, že to pro vás bylo zajímavé. A budu se těšit do roka a do dne, ne? Děkuji vám.